Ne, Žaneta, zapoj mi tam ten kabel. Ne, teď poslouchej dobře. Autostučně jede, už to má grády. Tak čustýpci, tady je slibovaný vlog, kdy jedem pro fáčko. Jeden pro druhý fáčko, abyste si nemysleli, že to je zase ten samý vlog, že jsem vydal nějakou kokotinu stejnou. Já jedu pro bratrovo Punto, který úspěšně prodává, píšou mu nějaký zájemci, nicméně, jelikož to auto ještě má, tak ho můžeme využít. A potřebovali bychom s Puntem, s podvalem odvíst to fáčko. Nějaká užitečná hmotnost sice, no, ale vezli jsme tam to saxo a tohle fáčko to už je skoro celý rozebraný, není tam interiér, prostě chybí tam nějaký věci, takže bych tomu neviděl problém. Ono teda prší, je dost hnusně. Jak jsem říkal, moje pneumatiky nejsou úplně nejlepší, nebo nejlepší, oni jsou jakoby průměrný prostě, no, já bych potřeboval nějaký lepčejší. Prostě jako když už jedete rychleji do zatáčky, tak už cítíte, že se to začíná jako hrnout. Jako u ostatních gum prostě je to to samý, no, ale jsou gumy, které jsou jakoby prostě vyloženě lepší jako na mokru. Jelikož prší, tak tady na mě trošku kapé tady vepředu. A tak asi nemůžem chtít, aby ta guma u toho bezrámového okna těsnila, když je tam 25 let, 26 vlastně. Když jsem kupoval toho pick-upa, tak říkám týpkovi, no už tak roze, už to tam jako trošku jede. Prej, no tak co byste chtěl, že jo, to je taky 25 let starý. A já jsem ukázal na tohle žlutý auto a říkám, no tam je to je 26. No jo, aha, no tak to nevypadá teda. Říkám, no jo, tady vždycky lidi říkají, protože tam je prostě novej lak, že jo, a jsou tam ty tuningové světla, nějaký díly, ten předek je jiný celý a tak dále, takže prostě tak. To mě minule pod mým videem týpek poučoval, jak nesnáší ty týpky, co kurvě, ty poslední auta, který tady jsou, měl jako na mysli tohle z toho, že jo. Co ti je do toho, co já dělám? Že prostě jako, vole, tam dáváme ty laminátový nárazníky a vole, všechno možný a ty světla. A týpek prostě napsal sračku, než si vůbec zjistil nějaký informace, takže všechny tyhle ty díly, jako ty kapoty, nárazníky a tohle to jsem si já nechal, že jsem trošku prozíravej člověk. A když jsme to prostě předělávali, tak říkám táto, no, tak tady prostě naložíme ty díly, odvezem to domů, já se tam někde do sklepa, že jo. A on prej, jo, a na co jako, však tam nárazníky máš, nebo co jako kapotu, nebo tohle neřešíš, ne? Říkám, no, tak za prvý tyhle náhradní díly, ne, když bych náhodou to někde naboural, nebo kdyby nárazník se mě rozlával, protože je laminátovej, tak prostě abych měl aspoň jeden nárazník náhradní. Ježiš, ty vole, zdržovač v zatáčkách, to má ten nejlepší úsek cesty tady, ty vole, a pojedem 30, 35. A za druhý prostě je to starý auto, za pár let to bude veterán, v té době já tam vlastně pátým rokem, takže tomu chybělo nějakých 8 let do veterána, no tak prostě jakoby málo kdo si asi myslí, že bude mít auto 8 let, že jo? Já jsem si myslel, že jo, kecám 8, 10. No a táta prostě jakože doma bude mít zase bordel a tak dále, že jo? Každopádně mně to přišlo jako rozumný, no. Takže si to auto prostě můžu zase přestavit do toho originálu, až teda na interiér, protože ten je polepenej tou žlutou koženkou. Ale tak jako, jelikož to je na plyn, tak to stejnak asi nebude nikdy nějak extra ceněný veterán. Je to spíš prostě pro mě, že to auto mám tak dlouho a najezdil jsem s ním tolik kilometrů a je to vlastně moje první auto, se kterým jsem jako oficiálně jezdil po cestě. Takže tak. A jako spíš než ty vole nějaký laminátový nárazníky, tak bych tady asi řešil tu střechu, která prostě je ve špatném stavu, protože táta to tenkrát natřel nějakou ty vole barvou na nárazníky a ono od té doby se to začalo trhat a loupat. Ale tak co už, no. Poláci! Pojebalo tě, kurva, smata pirdolona? Tyve, existují jenom dva druhy Poláků prostě. Buď to, vole, jedou po takovýhle cestě 130, 140 i v tomhle počasí. A nebo prostě, vole, jedou 60, vole. Takže to je první mise naší dnešní cesty. A druhá mise bude koupit Omegu. Bratr strašně dlouho schání nějaký auto jako s náhradem na zadek, že by si prostě jako zkusil sem tam nějaký driftíček a tak, jenže prostě má strašný psychický problém s tím, že prostě nechce bavoráka. No a tak jsem prostě našel na Facebooku na bazaru nějaký týpek, zrovna shodou okolností, tohle je týpek taky nějaký tmavší pleti, takže jako tak. A je to teda Omega a já jsem týpkovi psal, a co v tom je za motor a on že jak neví. Říkám, tak to je dobrý, to bude nějaká nafta, ty vole, s tím se ani nedá jezdit pořádně bokem, že jo. No a on, že to je benzíňák, ale jinak, že tomu jako nerozumí, no tak při nejhorším by to asi mohlo být. Tady zrovna stálo pěkný bávo, Gabriu 36, to je docela hezký. Týpek, že za to chce nějakou částku, potom, že jako sleva trojku a potom jako, že to potřebuje prodat do konce týdne nebo co, no tak já nevím.
uvidíme, co z toho vypadne. Každopádně je to v Hradci Králové, takže bychom se tam pokusili dopravit a prostě kouknout na to. Bratr tam začal řešit, že na tom autě na fotkách je vidět tohle, tamto, to bych prostě vůbec neřešil. Když to auto máte blízko, tak je nejlepší přijet se podívat naživo. Jasně, že je dobrý si prohlídnout fotky, jestli vůbec má cenu tam jezdit, ale prostě připravte si třeba na toho týpka něco, najděte si nějaký typický závady toho auta, zkontrolujte si běžné věci jako chod spojky, převodovku, nějaký hučení někde, nějakou bouračku, vlak, korozi, tyhle ty věci prostě. A to je asi tak všechno. Musí vás to auto prostě oslovit, když tam přijdete a kouknete na něj, tak si musíte říct, jo, tyjo, to by šlo. Jakmile už začnete takový, tyjo, nevím a tohle z toho, tak už je to takový, že prostě si koupíte auto a pak budete chodit a říkat si, jo, tak něco takového jsem nechtěl, tyjo, nebo... Nebo potom to auto teda může být třeba na renovaci jako a to potom teoreticky nezáleží, v jakém to je stavu spíš, aby tam byly všechny díly a tak dále. Dobrý, no, takže to je dnešní povídání na cestách s Craftym a já se vám vozvu asi až pojedem puntem. A vole, komentáře typu nenatáčej za jízdy mažu, protože vole, to jsme tady řešili už tisíckrát a jestli prostě někdo ty vole neumí držet volant a přitom držet kameru, tak je to prostě jeho problém. Pak vole, asi doporučuju koupit fidget spinner a trénovat si koordinaci, vole. Tak týpci, vole, tady je bratr, takže zdarý. Tamhle je Filip. Čus. Čus, Filipe. Čus, čus. No, nevím, smrdí to jak bolava noha. Jo, já nevím, já bych to tam teda nelil, ale bratr se rozhodl, čím teda to, my potřebujeme petku, ale máme žádnou jinou, mám v tom nějaká mrtka, tak jsme se rozhodli, vole, ale smrdí to jako nafta, jo, tak jsme se rozhodli, že to tady přesfiltruje. Já nevím, a smrdí to jak nafta, ty vole, no, ale já bych se tam teda asi nelil, ale jako... Jo, dáme to. Tak jo, no, takže vole, tady máme takhle kapesníček, takhle, vole, to, a to tam takhle naaranžuju. Vždycký trikšír. Píče, to bude, oh, tak to asi nevypadá, ale jako nafta, ty vole. Fakt ne? Ty vole, čudy, to je ten džus, ty vidíš to? To tam nelej. Vidíš to, vole? Napí to. Napí! To nedávaj to. Napí! Pochud, to si myslím, že asi neodjedem, vole, už. Tak to tam nemám, jako lej. Tak tam nedával. Čo, na ty sračky vidíš tam takový ty malý, to jsou nějaký kousky ovoce, ty vole. Pokaž to. Také nemůže smrdět džus, vole. To smíchá, ne? Kdyby skoupil na onočku naftu, tak to bude to samý. To je fakt, vole. Teď zase to bude hejtů, vole, o tom, jak nafta se onočka je topová. No, to jsem minule koupil na onu hochu, tyjo, a nemohl jsem ani nastartovat. Mi to vůbec netáhlo, vůbec to nejelo. Já jsem tam teda koupal benzín, tak jako vždycky v pohodě, no. Benzín, jo, ale nafta ne. Chtěl bych mít ty by super TDI Power, vole, nějaký ultra pasatý, vole, který se hnedka zadrhu, vole, při prvním natakování. A ty vole, možná to byl ten džus. Já si myslím, že to je ten džus, kámo, vole. Takový hovna tam, ty vole. Co si o tom myslíš? Co si o tom myslíš? Odjedem nebo ne? Jo. Jo, odjedem. Já to pojede, jo. Já se teda nejsem moc jistý, vole, kámo. No, kde, jo. A ty tu se fiknul. Já si myslím, že to byl ten džus, vole. Já si jaký už, vole. Tak, co už. Co? Profi start. No, počkej, vole. Davaj. Dobrý džus. Džus to dá. A jedem vstříc novým dobrodružstvím. Tak takhle, přátelé, jezdí Punto na džus. Hlavní hvězda dne, vole, tady. Jo, kilometry je, vole, to... Tady podvala, pohoda, to nás zase někdo bude psát, vole, že ten podval je větší jak to auto. Tak ne asi do píči, když se na to má vejít auto, ty vole, asi to nebude větší než auto, ty vole. To není možné! Geometrie se má udělat, jo? No, vole, mně přišlo, že to je jak, vole, trošku do Ačka, ty kola, trošku jako racing, no. Tak, tady máme nabíjení, tady je, vole, profi kabel, pohoda. Nabíjej si. Čekej, mobil, kde je, vole? Zmizelo, vole. Ifruj, vole. Tady je. No a máma nám tady za minutu a půl otevře bránu, což si myslím, že už tak asi ubíhá. To už jsme stihli. Takže vole, asi jedem. Takže jedem někam do té jakoby Kutné hory, ale ono to ještě asi pade za tou Kutnou horou, protože ten týpek to tam má prostě nějaký okresní město nebo co. Takže to je nějaký ten Kunín 23 nebo 103 nebo kolik. No ne Kunín, ale něco takovýho. Takže se vám ozvem asi někde po cestě. Naladíme tady nějaký ty navigace. A pojedem. Je teda pěkně hnusně, ale jo, tak to nějak dáme, no.
Už něco nám tady v autě úplně brutálně smrdí a je to jak spálená guma, úplně když úplně nejvíc driftujete. No to bohužel jako tyhle ty smrady, to je jak když jsme vytáhli tu schnilou bagetu z toho Saxa, tyhle, tak to mě vždycky mrzí, že ten smrad nejde nahrát, protože to je vždycky úplně tyhle. Ty jste museli cítit. No takže my tady asi někde zastavíme a nějak to očucháme, protože nevíme, jestli vole není třeba přibržený podval, nebo jestli se nám tady něco na autě nepálí. A nebo to je od někoho jiného, ale už to cítíme takhle 10 km, takže si myslím, že asi ne. My zjistili vole, že asi přední gumy, protože já jsem měl do zatáčky. Už jsou docela zahřátý, jako by dost. A nějak úplně silně to zvalo teda, no, to jsou teplejší teda. Dobrý, vítej. Takže já jsem to zabrákoval, mně přišlo, že ty gumy jsou mrtě do Ačka. To jako chtělo asi silně geometrii. Už caní tady, no. Tak já jedině chcát nebudu, protože už jsem jich celý dost. Tak vole, my tady čekáme ty vole na červený a týpek tamhle s Felckou na Feráka, vole, jede tou stavbou, vole, po anglickým způsobu, vole. Tak to jo, ty vole. Tak tady, my jsme tady nahrabali do křižovatky, tam je žlutá čára, že tady nesmíme stát, vole. A důchodce se postavil za nás, takže až tady pojede traktor, tak to je total v píči a nikdo neprojede. Jo, už couvá, vole. Nejlepší bodem bodem, co tam tím předtím. Já jsem tady najel laprasáka a důchodce z toho zmatenej. Ty peko, jestli s tím píči jsme to zablokovali. A tak ať už je zelená, ty vole, ne? Jsme právě přijeli a mrtě po dlouhý době teprve začali jezdit auta, takže my jsme tu zelenou přesně jako nestihli, no. Jestli tam není křižovatka a jestli nepouští pak ještě z druhého směru třeba. Jo. Dobrý. To nevím, kam byl ten týpek, to je on, myslíš? Myslíš, že to je on, to není, vole. Právě, ty vole, kam boh je, ty vole. On to projel až dozadu. Tak jedem totálníma prdelema, už asi 20 km, ono se tam jako nikudy jinudy nedá dostat. Takový vesničky, vidíte nějaký chlívý statky a tak. Je tady takový problém, že je docela úzká cesta, my máme ten podval, takže teďka třeba jelo auto, tak to do nás málem poslalo, protože asi jako nevidělo, že máme podval. Vyhova to! Ale jako svítí, tak nevím, o co možno. Můžete si užívat cestu a my jedem dál. Dávaj! No ty sedíš jak důchodce, ty jo. A jsme tady. A teďka to musíme nahrabat k tomu týpkoj. On tam je mírně do kopce. Jako tady nahoru. To si až prdlo, se dá jako. Už je natáčit, bo. 15 minutes later. Jedem, dáma, máme naloží, no. Jedám. Já tam nic nevypadl. To bude zajímavé, že jsem slyšel nějaký věci. Takže jdem zpátky teda, jo? Asi jo. Ty píče, to jsou trailery stavu. Že tady něco vyletí, vole. To je jsou tahovkou, vole. Ty vole, to ono. Jako v tahovce nemáš toho ten požitek, tam prostě jedeš jako, víc se tam to nezajítíš, vole. Dobrý, jo, tak můžeš natočit dozadu, vole, jak to tam vypadá. Jo, to je fáčko vypálcá na straně bez toho nárazníku. To jo. Nárazník jsem vůbec zvíš, to pán trošku jako rozebral. Akorát jako sdělil podstatou informaci docela to, což mohl říct dřív. Tak to auto bylo dřív na plyn. A je tam nádrž plynu, která je úplně plná, jo. A jako, když to budeme řezat, není to asi úplně v pohodě, no. Tohle takže asi to budeme nemusel nejdřív vyhodit. Zajistíme ekologickou likvidaci. Zajistíme ekologickou likvidaci v nejbližším lese, vole. A dobrý, no. Tak jo, no. A my někde zastavíme a ukážeme vám, co jsme vůbec koupili za vraždu. Si budete asi klepat na čelo, ale oni ty auta byly jakoby dvě za cenu jednoho. S tím, že v tomhle jako jediný, co na tom má hodnotu, tak asi motor. No tak prostě když už, tak to prostě vemem, no. Tak jsou tam nějaký světla, dveře, něco se dá použít. Dobrý, jak to je zatím všechno. Tak jsme tady v nějaký díře jménem Svatý Mikuláš. Hoši, tady není vůbec nic, je to strašně malá vesnice, ale jako vzhledem k tomu, že tamhle je ten obrovský zámek, nebo co to je, hrad, ty vole, nebo nevím, je to pěkný, bratr si to šel vyfotit, tak tamhle, neuvěříte tomu, a na vesnici mají parkovací automat a asi když tady jsou nějaký slavnosti, tak se tady jako normálně platí za parkovný, jo, nechápu prostě. Hold business je všude. A my si tady zkontrolujeme naše fáčko. Já jsem ho vlastně neukázal. Takhle to je naše fáčko, který jsme koupili já spolu s tím druhým fáčkem. No a takhle teda vypadá. To schnílí na kaši prostě úplně. Jako hlavně teda tam je důležitý ten motor, který teda by v tom měl být dobrý. Akorát teda koukám, že z něj docela chčí je volej, no.
Ale týpek, že prej se za něj zaručuje, no, tak teda dobře. Jinak to je prostě do šrotu to auto, ale jako dobrý, no. Týpek tam nechal v tom nějaký železo ještě. Jo, má to tažný, to by se dalo dát na toho pick-upa. O, a jinak jako fáčko skončilo, no. Co upadlo to fílo? Ne, tak se koukni tam, to je nějaký černý vodvolej nebo... Je to vodvolej, no, on to nějak teče ten volej, no, nevím, jestli to má úplně nějakou hodnotu tohle, jo. Já nevím, no. Ten motor nebudu přihazovat, já úplně nejsem motorář, to udělají týpci a to zacvakám. Přední dveře ty by se mě hodit mohly, ty jsou na pick-upu stejný, možná kapota, blatníky by se možná dali nějak decentně zachránit, no nevím, jsou trochu schnilý, ale lepší nějaký blatník než žádnej. Jsou tady kola, ty můžu dohrabat, no, na fávu. Viď, gumy padají docela v pohodě, akorát jsou asi tak 65 tisíc let starý. Jo, tady tohle teda moc není zakurtovaný, tohle to se povolila, tahle kurta. A už je lepší, ona se možná vyfoukla guma, jak jsme jeli. Nějakým neznámým způsobem. Tady to drží docela dobře. Je taková volnější, ale dobrý. No, ale, no ten naviják to drží asi jako jedinej. Je to chycený za rameno. Světla z toho jdou použít. Volant. Je tam střešní okno. Kluku, nemáš ještě jednu palačinku, že bychom si pak rozdělili? Kliky, zámky, spínačka. Kámo, palačinku mám, ale já mám taky docela hlad, víš jak, vole. Co, vole, to je taky placený, nebo co? Ne. Ne, brý, aspoň něco, vole. Přijíždíme k tomu pověstnému semaforu. Vidíš tam nějakou barvu v dálce? No, tak ten to vidíš. Ne, týpek, vole. Červená. A ty tam bude to červená. Tak za dva pojď. Ooo, to bych nechtěl. Máme tě nahranýho, ty prase. A jak jsme v Pardubicích. A mohli jsme, vole, teda přes Lázně Bohdaneč, no, ale už nějak jsme, vole, zapomněli odbočit, tak hold jedem tady, vole, v Pardubicích. Tam máte tu dráhu, kde skáčou vždycky ty koně. No a jedem teda do Hradce, kouknu na tu Omegu. Jsem docela to zvědavý, jo. Pán teda komunikoval, docela umí i česky a když jsem koukal na profil, tak vypadá, vole, jak kdyby včera přišel ze Sýrie. Chcací pauza. Ale úplně neupadlo, já se dokouknu na ty kurty ještě. Za chvilku budeme v Hradci, s týpkem na Omegu jsme domluvili. Čes prasy! Co kurty? Mrtě pohoda. To je úplně chytá rezonanci od toho auta, vole. To je. To se mě klepe od motoru až sem, tyvo. S týpkem s Omegou jsme domluvený, jsem zvědavý, co to bude za člověka, tyvo. Já jsem zvědavý, co v tom bude za motor, protože on, že to je, vole, benzíňák, ale že, vole, tomu nerozumí, jako, nebo co, vole. No, ale mě, vole, aby... No, si to není benzín, ale je tam naftu. To, no, no, tyvo. Aby, vole, úplně, jo, to je benzíňák, ale leju tam tady tohle diesel, vole, no, tak jako... Nevím, no, prostě je to blízko de facto, je to po cestě, tak se tam prostě stavíme, podíváme se, uvidíme. Třeba to bude nějaký mrak. A určitě se to natočíme, protože prostě, nevím, mě to přijde vždycky zajímavý, vole. Když někde něco kupujem, tak mě prostě vždycky baví to natočit a potom třeba i zpětně. Za dva roky, když se na to podívám, tak řeknu, tyhle úplně, tyhle, tohle to tam bylo, jo, nebo tak. Prostě je takový zajímavý. Tady už vidíme Královéhradecký kraj, nebo okres, nebo co to je, vole. No, samozřejmě jediná cesta hnedka je. Protože tady už to neplatí Pardubický kraj a my se vám ozveme asi v tom Hradci. Tak týči, jsme dorazili na místo, viděli jsme tady po cestě nějaký sničí spoluobčany. Doufám, že nám to tady nerozkradou, protože to je Filip na Feráka, vole. To je prasoňky, vole. Šuntarněj na dobytka, vole. Vole, na hlavní ulici, vole, ke stromu, pojď, vole, dávačka. No, no. Takže si vezmeme penízky a jdem na ně, no. A teďka jsme tady tu Omegu viděli projet, je to ona, má vzadu nápis Vauxhall. A je to Vauxhall, nebo to je Opel, teda, vole? Ne, to je moje Opel. Ten už to tady sonduje, vole, čo není. Cudej, ten už to tady má vysondovaný, vole, už víte si, co máme v kufru, vole. No, dobrý, takže my to tady zavřem a jdem se na to podívat. No, to je dobrý. Tato! To nejde! Nějaký jízdní vlastnosti je takhle, jak jede to? Já si nestěžuju. Jede to normálně, nebo? Tak budeš potřebovat gumy. Co? A tak je to na ale to teda tam. No ne, to už tady jsme teda úplně. Tak já mám dvě auta a tady to dost žere, tak já si to veme jako prv.
Jasně. A to držet. To nedrží, nedrží to nebo jo? Drží. Drží to, ne? Ale protože já to držím. No tam byl sportovní filtr, ten ty tam dal, já jsem ho tam dal, sundal, víš? Jo, má toho k tomu, jo. Jo, já jsem ho sundal, protože se mi zdálo, že to žralo víc. Jo, jo. Takhle. Nějaký problém v startu? Ne, vůbec. Já to normálně. A jako studený taky? Můžete. Tam to zdravě asi. Jdeš jen samý, jo tam ty. No dobrý, jaký světla, to tam asi půjčí, jo? No je tam nějaký zprasený kabel. To k tebe, ty. Ale ona, nevíš, že žádky? Můžete tu kapotu ještě mluvit? Pět, pět. O půl litr. Jo. Jo, dobrý. Mám jet já? Jo. Já budu zádu nějaký kondiče nebo takhle. To rádio tam necháte, nebo to je takový napůl vytažený, tak to? To mám nový právě, to jsem kupoval, já mám tam dám starší. Tím vejpuk trošku. On tam rachotí a prostředku něco. Jsi pak zabrzdit víc? Asi jo. Tak nic určitě brzdy gumy, že jo? Gumy to je jasný. Korozi nějakou pojistku asi. No vy ji zrušíte na základě kupní smlouvy. My si se píšem kupní smlouvu a vy ji na základě toho zrušíte, no. Tak ještě tady máme věci! Hošivé, tak jsme to koupili, vole. Co, vole? Dávaj. Bukovka, moc. Ale jako co jsem měl já, tak jako trošku tady to kolo hrabalo, no, ale jako... Musíme vzít benzín, tam si musíme zkusit, no. Škoda, že není mokro, to by se driftovalo líp. Jsme tady na sračku. Ale jako jestli, vole, si chceš zkusit nějaký bokovky před tím, co si koupíš nějakou korvetu, asi, vole, tak asi dobrý, no. Jebička na zprasení dobrá, bo. Takže to jsou naše vraky, ty vole. Punto jsme přitáhli favorita a koupili jsme schýlovou Megu, vole. Ale není to tak schýlá, ty vole, jako. Vždycky já to mám. Čus. Nějakou díru, jak to dělá, ale to jsou podle mě úplně tomuče píči, ale úplně totálně podle mě. To je uřežem v ružiny, jo. To nic, jedem. Jo, no. Čus, prasy. Tak, tipci, my jsme to tady složili, vidíte, jak to vypadá, bo je to kaše, jak svině. Já jsem ještě zkoušel startovat to bílý fáčko s tím, že teda ten týpek říkal, že motor je zadřený, ale potom už ho neskoušel startovat, tak jsme tam dali baterku a jako benzín z toho cítit je, asi to jako jelo, akorát mě mrzí, že motor v tomhle autě je úplně totálně poblitý od vole, asi je to jenom pod ventilovým víkem, ale prostě tenhle motor má asi naběháno hafo a tamhle ten prostě jenom někdo zničil, protože nevím, buď to neměnil volej, nebo prostě tam nalil volej nějakou břečku a dopadlo to, jak to dopadlo. Takže motor jsme dovezli. Jsme to vezli kvůli tomu motoru hlavně, jinak jako to ostatní prostě kapota, jinak asi železo, dveře možná použiju a jeden blatník možná, no. Jinak jako tam jsou kola nějaký, disky, to je možná, no to je na 120, to jsou disky na 120. To máš 4x130 roztač, no. Tak dáme Ježíš, neřvi do toho. Nedáme si palačinku, vole. A bylo to fakt jakoby za cenu šrotu, jak to říkal týpek, to zase nekecal, no. Ty pick-upy cenu mají. Tamhle ten favorit jako do železa dobrý, no.
Takže typci, to je všechno z našeho dnešního nákupčího videa. Dneska jsme vlastně kupovali jenom tu Omegu, jinak to fáčko to tam už leželo a bylo potřeba odvíct. Uvidím, jak se podaří nebo ty výměny motorů, nebo tady do toho pick-upa. A potom byste se možná mohli dočkat nějakého videa, určitě bychom tam museli udělat spodek, udělat tam nějaký záplaty, nějak to povařit a to auto udržet nějakých 5 let při životě. A potom bych se mohl pustit do nějaký rozsáhlejší renovace, kdy už to auto bude fakt 30 let starý teda. Je to 92, takže po 5 let ještě má čas, no, na veterána. Teď zase někdo může psát o tom, jak favorit nikdy veterán nebude, no to se říkalo o stovkách a 120 taky a prostě už je to hold jinak. Takže se mějte, smějte, čusec a zatím zdarec. Tento cický Benji pompa. Cický pompa. Cický pompa.